Vtyklo to na můj... Tam zase. Ne. Jsme v severním Španělsku na rozhraní regionu Cantabria a Asturie v národním parku Picos de Europa. A lezli jsme na kopec, který se jmenuje Pico Urieju. Čekal nás poslední sokolický výlet a původně jsme chtěli jet do Kyrgyzstánu, ale situace to neumožňuje, takže jsme hledali jiný místo s velkou stěnou, kde ideálně třeba nikdo z nás ještě nebyl. Lenga! Jak máš ty těžký věci na vrch, že pak když to chytneš za ten paprut na zvedání, tak si to narovnáš. Když máš dolů, tak si to nahazuje. To je velký. Já jsem doufala, že za 3 roky v Sokolíkách se naučím zabalit si batoh pořádně. Ale vždycky, když se blíží ten odchod z toho tábora, tak já zaujmu takový postavení, že tam prostě všechno donesu, abych netrpěla, ale ty vado, tentokrát jsem to trošku přejecovala a cestou do kopce jsem ale vypustila duši. No. El Norte Oculto. Myšbětko španělský. Ne, ani trochu. Ale přečetla jsem si, že v té 7B pluskové dílce je asi 7 vrháků. Jo. Něco to, takže to bych klidně To je se pěkný. hlásila, že bych to šla. Jeden spit 8 mm, jeden klávu. Jdeme lézt na Kourielu. Cestu Norte Oculto. El Norte. El Norte. A naděje na dnešní den? Já myslím, že se podíváme pod první 6C. Potom se uvidí. No. Má to asi 13 až 15 délek, záleží podle jakého průvodce to hodnotíš. A je to cesta z roku 2012. No a prostě líbilo se nám to, protože tam jsou ty délky také vyrovnané. Máš tam jedno 7B+, 7C+, nahoře a nějaký 6C a taková omáčka okolo. Tady je nějak ubíhající linka, tak to. Tady. No, tak si myslím, že prostě tady přímo takhle nahoru. Pleze první délku, tak na to vyjde 7C. Takže jako buď si můžeme losnout, nebo jako nějak... jako já si moc nechci do té první délky.
Já jsem se na tu cestu dost těšila, jsem se těšila, že si zalezu s Lukášem, že to bude jako úderný. A právě ze začátku jsem byla taková odhodlaná. Tak já jdu. Tak já radši ti honu, jo? Okay. No? Jo, okej, no ale... Já jsem v první délce hned zakufrovala, takže jsem prostě odbočila k nejtu doprava a pak Lukáš na mě volal ze spoda, že vidí jako nejt vlevo a i to odpovídalo víc tomu nákresu, takže pak jsem se vracela, dělala jsem takový traverzový boldřík doleva, strašně mi tam nateklo a ta dílka vlastně končila přelezem přes převis. A to bylo fakt super, protože tam člověk šáhnul a držel fakt jako lopaty, ale jak jsem dole tam trochu to bloudila, už jsem hrozně nateklý. Takže no, takže jsem pak byla ráda, že si můžu chvilku odpočnout na štandu, než doleze Lukáš. Jo, s tím. Taktiku jsme měli takovou, že jsme nabalili co nejvíc jídla a pití po zkušenostech z předchozích dnů a vlastně batoh jsme skoro celou cestu tahali prostě na taglajně, takže jsme lezli na singlu a za sebou vždycky prvolezec stáhl špagát, na kterém jsme pak vytáhli svini. No, je to příjemnější, no. Je to příjemnější ten batoh tahat, než ho mít na sobě při tom lezení. A to je takový, že člověk si říká, že to vlastně není až takový rozdíl, ale potom na konci už to cítí, no, na vršku toho kopce, že třeba lezl pár těch dílek s baťohem. A je to teda ještě o to sympatičtější, když vám někdo půjčí baťoch a nemusíte po té stěně tahat svůj. Takže tady Šimon je opravdu charakter, že nám poskytnul baťoch. To byla pěkná délka, že? Jo, super. Ten materiál úplně takové. Já jsem teda nevím, jak to bude se mnou vypadat v těch těžkých, jak jsem to nevměla. No to nekeci. To chtěla. To je úplně super. Ty se schováš a nespadne na tebe ani kámen. My jsme s Lukášem tuhle cestu vylezli týmově, což znamená, že vlastně každou délku aspoň jeden z nás dal v kuse a ten druhý, když to leze jako na druhýho s horním lanem pak dolejzá ke štandu, tak už se nehledí na čistotu toho stylu, že prostě a je to tak čím dál tím víc k vrcholu, tak tím víc to člověk jako prasí, jako se spěchá a docházejí síly, tak prostě bere presky, friendy, přitahuje se za to. Je to jiný styl prostě, než jsem zvyklá ze sportovek. Člověk musí spolknout svoji hrdost, když se mu zrovna ten den nedaří a prostě si říct, OK, tak si tady ten boulder neskusím, protože to bude
u mě třeba na půl hodiny a už nestihnem vršek, tak prostě vezmu presku a jedu dál. Bolí lezečky, teda nohy v lezečkách. No. Takže teďka ty logo tady jakože je úplně super. No. No, pěkně, pěkně. Jo. Takže tady jsou ty hodiny. Jak by to bylo morálový. Leze se hodně po vlastním. Některé odlezy máš prostě nad Friendy a asi nejtěžší délka nám snad přišla 6B+, která nás fakt vytrápila. No, protože tam jako ty nity byly tak sporadicky a lámavá skála trochu. No rozhodně to není jako jenom cvakání expresek, občas tam potkáš nějaké Punta de Roca nebo Klávo. Punta de Roca, to jsou hodiny a Klávo je skoba. A pak tam máš ještě parabol, to jako nit, těch jsme si vážili hodně. Ty nám tam udávali směr občas. Takže je to takové, no prostě je to horské, je to takový doopravdový. No, já si myslím, že uděláš 3 kroky a budeš v dobrém. Jo, myslím taky. Něco mi říká, že to tak bude. Nic dobrý. Na lezení s Lukášem mám dost ráda, že to odsejpá, že on je vyloženě takový ten tahoun. A já pak se hodím do takového módu, že neremcám a makám. Takže prostě mi přijde, že i se jako míň bojím. Navíc vím, že když se vyskytne nějaký problém, tak Lukáš je jako výrazně zkušenější než já, takže bude pravděpodobně schopný ho vyřešit. V této cestě jsem nebyla moc ani hrdina, ani silná a Lukáš i tak jako byla s ním pohoda, no. Nebyl na mě ošklivý, že to... Tyčinka každý pátý štán. Jo, no. Co se ti líbí na lezení s Bětkou? Můžeš k něj zopakovat otázku? Co vymyslíš? Si bogo. Tak to bylo taková jako pohoda prostě na štandu, prostě jako odpočinek, felení jako celou cestu. Takže jako prostě pohoda až pod nejtěžší délku, že jo? Jo. Jistě. Ne. Tak Můžu? No. Tak já lezu, pomalu. No a posuňte se trošku dopravy, tam Bětka má manévrovací prostor. Jo, to je to blbý, že? Moc závaží na sedáku se mi zdá. Strašně to jde cítit. Nějaký mikrofony, ty vole, to je to celý úplně dutý. Ta 7B plusková délka začíná takovým celkem snadným traverzem doprava. Potom lezeš takový mírný bouldřík v převise. To je to těžký, co? Ty vogo. No, drží. ale ještě krátím. Jestli mám trošku kratší, jo? A jak z něho vylezeš, máš trošku jako prostě napumpováno, tak vlezeš do delikátní takového sokolíka delikátního, který je zakončený mírnými dírkami. A pak prostě traverzuješ doprava a už to jenom nepokazit, no. Ježkuj oči. Fuj.
Friend pode mnou jako úplně mě neuspokojuje. Jo, to je noha. Třeba když se rovnám jiné cesty, které jsem lezl, tak toto bylo jako samozřejmě číselně jako nejtěžší, ale bylo to i nejtěžší jako v tom psychickém rozpoložení, že to prostě nebyla hákovačka jako některé cesty na tom kopci, ale že každou délku se hrálo a každá délka měla nějakou duši. No. Dávej bacha. No, teď nevím. To nejtěžší místo ve stěně 7C plusko, tyjo, prostě převis, vidíš nad sebou nějaký jako dach, k němu je prostě dolez po vlastním, převis je nějaký nít a je tam kruto boulder, prostě zas po dírkách, jo, který pokračuje až nad převis a pak už to jenom nepokašlat. Takže prostě boulderová síla skoro ve 3/4 cesty. Trošku jsem doufal, že to nevylezu, ale jak jsme byli nahoře, tak to bylo v háji prostě. Jsme to museli dolíst. Ale tam už jsem prosil Bětku, ať prostě tu další dálku dá, protože se mi tam jako mírně motala hlavička a nebylo to úplně zdravý, ten stav. Nejraději budu vyprávět, jak jsme odlízeli od posledního štandu s tím friendem. A to bylo... Už jsme se těšili na vršek, tak si tam dáme sváču. A potom jsme tam seděli a dlabali a koukali jsme na Španěle a Španělsko pod náma. To bylo dobrý. Jedem. Stěna jako kráva a odlezy jsou též. Tak vsaď si svoje štěradlo, že tu potkáš sokolíka lézt. Runout v chudským rajbasu a bez nítu jen tak. Když tak hodíš kyvadlo a na strach zbyde času pak. Sokolík, sokolík, nezapomeň na kolík, na ulídlej stan, nemusí bejt uragán. Budík ve 3 hodiny, Lukáš to tak rád. Musíme však podotknout, že s tím někdo musí taky vstát. Bětka zase předstírá, že leze druhý den. Potom osne 7C, nemá zábran, jako noc a den. Sokolík, sokolík, nezapomeň na kolík, na ulídlej stan, nemusí být uragán. Standa je náš velitel a všech plánů pán. Ale dej si bacha na rezdej, nohy tě bolí jako 10 bodných rán.
Možná jsme dost naivní, ale známe ten svůj cíl. Tak nám ukáž alpský směr a uvidíme, kdo tam bude díl. Sokolík, sokolík, nezapomeň na kolík, na ulítlej stan, nemusí bejt uragán. No, trošku jsme to zase posrali, ale... Dobrý. Mě zajímá, co to bude. To byl ten mezihra. Mezihra prostě. Libretto. Freestyle, čas na slovo. To byl freestyle. Tamtu. Přidej se do freestylu.